Není byt jako byt. Úplně nový domov jako z katalogu moderního bydlení čeká jen na vás. A navíc je i hned k nastěhování. Menší městský dům po kompletní rekonstrukci je zárukou poklidného bydlení na pěknou řádku let. Po pár schodech na vás čeká 65 metrů elegantního bydlení, které vás chytne za srdce. Žádná tuctovka a nudné čtyři stěny. Ba naopak, půdní vestavba umožnila vytvořit zcela unikátní domov, kde lusknutím prstu vytvoříte 3KKčko, a to bez nutnosti stavebních úprav. Vysoký otevřený strop, přiznané trámy, střešní okna z trojskly a navíc dokonalé sladění barev a materiálu. 2 minuty chůzí na Zbraslavské náměstí a jen 12 minut busem na Smíchovské nádraží. Jen na prohlídce zjistíte, jak dobře se v tomhle bytě budete cítit. Kompletní info na vás čeká na webu nemovitosti fkr.cz/Zbraslav.